Už jednou jsem se v žebříčku Magická sedmička věnoval profesorům školy čar a kouzel v Bradavicích. Tehdy šlo o vyloženě opačný žebříček, kdy jsem se podle svého názoru pokusil vybrat 7 nejhorších učitelů bradavické školy. Dnes bude téma trochu příjemnější a podíváme se na 7 pedagogů, kteří svůj předmět vyučují nebo vyučovali opravdu dobře. V tomto videu jsem nezohledňoval chování postav mimo Bradavice. Důležitým aspektem pro mě bylo, jak schopné ve svém oboru byli a zda dokázali dobře své znalosti a vědomosti předávat studentům. Zároveň jsem se z žebříčku rozhodl vyřadit Albuse Brumbála. Nesnad proto, že bych nevěřil jeho schopnostem při vyučování, rozhodl jsem se k tomu, protože ho v příběhu známe pouze v roli ředitele. Jeho učitelský úvazek nemáme nijak popsaný a kromě hodin, které věnoval Harrymu, když byl v 6. ročníku, žádná kniha jeho výuku neobsahuje. Teď už se pojďme pustit do tohoto žebříčku. Barty Skrk junior. Některé z vás toto jméno v žebříčku překvapí. I skutečný Alastor Moody by byl jistě velmi schopným pedagogem, ukázalo se ale, že i jeho falešná podoba Bartyho Skrka není vůbec neschopná v oboru, na který byl Pošuk zaměstnán. Jistě šlo o smrtijeda, který uskutečňoval plán pána zla, ovšem přitom si roli učitele obrany proti černé magii plnil poměrně svědomitě. Skrk junior byl na škole premiant a tomu jistě pomohlo při této misi. Je jasné, že využívání zakázaných kleteb ve škole by za normálních okolností neprošlo. Na druhou stranu je pravda, že tato zkušenost se studentům hodila v následujících několika temnějších letech a rozhodně to nebylo jediné z oblasti černé magie, co jim bylo v učebně představeno. Harry později dokonce zavzpomínal, že první, kdo mu vnuknul myšlenku pracovat jako bystrozor, byl smrtijed věrný jeho nepříteli. Falešný Moody při svém úkolu předával Harrymu i jeho třídě spoustu informací a předvedl jim mnoho věcí, ke kterým by se dost možná nikdy nedostali. Tím ale samozřejmě nechci nějak zlehčovat jeho činy, které během roku spáchal. Posuďte sami, jestli jeho zařazení do žebříčku oprávněné. Pomona Prýtová. Ředitelka Mrzimorské koleje je známou odbornicí na kouzelnickou botaniku. Samozřejmě už jen to, že stojí v čele nějaké skolejí, značí kvalitu její znalostí, vědomostí a schopností. A to nejen v jejím hlavním oboru. S Mrzimorskou kolejí konec konců byla spjata i při svém studiu, jelikož právě tam ji Moudrý klobouk zařadil. Obecně se jedná o velmi oblíbenou profesorku, její hodiny totiž nikdy nepředstavovaly nepříjemné místo, tedy alespoň co se týče atmosféry. Nějaká rostlina vás ve skleníku klidně může rafnout. Jak už jsme ale řekli, co se týče bylinkářství, je Pomona Prýtová naprosto mistryní svého oboru. I proto se podílela na zabezpečení kamene mudrců pomocí Ďáblova osidla, o rok později pak zvládla i náročný a dlouhý cyklus růstu mandragor, které slouží jako hlavní přísada do lektvaru pro skamenělé a očarované kouzelníky a čarodějky. Navíc o obou zmiňovaných rostlinách své žáky učila a i nadále je seznamovala se spoustou užitečných kouzelnických bylin a hub. A to tak, aby následně prošly zkouškami NKU, což se naprosté většině podařilo. Severus Snape. Já vím. Severuse jsem zařadil i do žebříčku nejhorších profesorů, ovšem stojím si za tím, že patří i do tohoto výběru bradavických pedagogů. Profesora Snape rozhodně neměla spousta studentů ráda, především díky jeho až očividnému nadržování z Myozelu nebo hrubému chování vůči některým spolužákům. Pokud ale odhlédneme od těchto minusových bodů, musíme konstatovat, že co se týče odbornosti a kvalifikace, byl Severus člověk na svém místě. Byl velkým odborníkem na lektvary všeho druhu, zvládal namíchat vlkodlačí lektvar nebo třeba veritaserum, což jsou lektvary, které jsou jedním z nejsložitějších ze všech. A konec konců dokázal spoustu informací svým studentům předat. Pochopitelně mu to ale výrazně komplikují jeho vlastnosti popsané v úvodu. Na všechny žáky je navíc náročný, odmítal na navazující studia přijímat kohokoliv, kdo nedosáhl nejlepších známek. Pokud jste ale byli schopni jeho požadavky plnit, rozhodně jste se v oblasti lektvaru naučili mnoho. Mimo lektvaru se však Snape vyznal i v jiném oboru vyučovaném v Bradavicích, v obraně proti černé magii. Respektive on měl zkušenosti i s temnými silami. Vždy ho černá magie fascinovala. A tak se stalo, že daleko více chtěl v Bradavicích učit právě zmíněný předmět. Nakonec se mu to i podařilo. Kromě období, kdy Lupin ležel přeměněný ve svém kabinetu, měl pak možnost obranu proti černé magii vyučovat celý rok. Tato změna mnoho studentů ale nepotěšila. Horácio Křiklan. Máme tu dalšího učitele lektvaru, ovšem přiznejme si to o něco vlídnějšího. Jde taky o jednoho z nejstarších učitelů, který na nějakou dobu svou dráhu i přerušil a později se do Bradavic vrátil. O tom, jaký odborník na lektvary Horácio je, svědčí i fakt, že se později skrýval před pánem zla, jelikož smrtijedi usilovali, aby ho získali na svou stranu. Kromě toho měl ale Křiklan i další nám známý důvod, proč se pánovi zla, ale vlastně i Brumbálovi vyhýbal. Tady ale budeme řešit jeho práci profesora a ta rozhodně vždy byla na vysoké úrovni.
Je sice pravda, že si vždy vybíral oblíbence, ze kterých vytvářel jakýsi svůj klub, dohazoval svým favoritům kontakty a posléze ze všeho profitoval, ovšem k ostatním studentům, u kterých žádný speciální talent neviděl, se choval přívětivě. Jen si o nich většinou mnoho nepamatoval, někdy ani jejich jména. Jinak byly jeho hodiny ale rozhodně v příjemnější atmosféře než ty profesora Snape'a a byly rozhodně stejně hodnotné. Hned první hodinu po svém opětovném návratu do Bradavic se vytáhl několika lektvary, mezi které patřil i jeden z nejsložitějších, Felix Felicis, lektvar štěstí. A aby na studenty opravdu zapůsobil, tak o něj udělal soutěž. I mimo obor lektvaru je to velmi znalý a zkušený kouzelník a především studenti, kteří se stali jeho oblíbenci, dokázal předat spoustu dalších užitečných informací nad rámec výuky. Ne všichni si ho dokázali skutečně oblíbit, ale rozhodně se dá říct, že patřil k té populárnější skupině učitelů. Remus Lupin. Učitelé obrany proti černé magii bývali v Bradavicích poměrně horké zboží. Změna každým rokem navíc nepřinášela vždy kvalitní výuku. Tou možná nejsvětlejší výjimkou byl právě Remus Lupin, který do školy nastoupil, když Harry a jeho přátelé šli do třetího ročníku. A profesor své znalosti v oboru předvedl už cestou do školy, kdy si naše známá trojice vybrala právě kupé, kde Lupin cestoval a spal. I posléze se ukázalo, že jeho hodiny budou opravdu užitečné. Hned první hodinu si pro studenty nachystal praktickou ukázku, což předtím studenti příliš nezažívali. Naučili se tak vypořádat s bubákem a později i s karkulínky, bludníčky, tůňodavy a dalšími tvory. Stejně tak celkový přístup Remuse Lupina ke studentům byl příkladný a snad jen několik málo jedinců, které odrazovali jeho nuzný oděv, ho nemělo rádo. Na konci ročníku si připravil i velmi zajímavou zkoušku, která se skládala z jakési dráhy, na které se studenti postupně potkali s nástrahami, o kterých je profesor dříve informoval v hodinách. Na konci roku se ovšem provalilo, proč je jednou měsíčně v uvozovkách nemocný a nemůže učit. Lupin byl vlkodlak, což mimo děk prozradil Severus Snape. A tak se Remus musel s učitelským úvazkem rozloučit. Jednak by si rodiče studentů nepřáli, aby je učil vlkodlak, a na druhou stranu i samotný Lupin si uvědomoval, že po své přeměně na školních pozemcích mohl napáchat velké škody. Filius Kratikrot. Maličký kouzelník a ředitel Havraspáru vyučuje na škole kouzelné formule. Kromě toho se ale věnuje i velké spoustě dalších věcí, jelikož právě jeho obor umožňuje vytvářet různá ochranná zaklínadla či učit některé předměty fungovat podle našich představ pomocí kouzel. Tak to například učil vstupní bránu do hradu poznat Siriuse Blacka, když po něm ministerstvo pátralo. A celkově má na hradě takovýchto úkolů spoustu, a to především při nějakých speciálních příležitostech. Jeho hodiny jsou pak plné chaosu. Paradoxně je to ale ku prospěchu věci. Studenti se totiž po demonstraci kouzla snaží novou látku procvičit. A jelikož jde často o kouzla, která pohybují z předměty, tak po třídě létají různé věci sem a tam. Navíc málo kdy odebírá body, málo kdy zvedne vůbec hlas a na studenty je většinou velmi milý. Paradoxně si ale svou benevolencí vysloužil u většiny studentů respekt a oblibu a tak, možná ve snaze ho nesklamat, se nestávalo, že by studenti nepracovali tak, aby nezvládli zkoušky. Kromě vyučování formulí se jeho oblibou ve škole stal i pěvecký sbor, ve kterém působí jako dirigent. Minerva McGonagallová, profesorka přeměňování, ředitelka Nebelvíru a zástupkyně ředitele v jedné osobě. Alespoň takhle ji poznal Harry. Minerva McGonagallová ve škole působila dlouhé roky a rozhodně se není čemu divit, že si ji škola čar a kouzel chtěla udržet v pedagogickém sboru. Tato velmi schopná čarodějka byla vždy velmi přísná na své studenty, zároveň byla ale spravedlivá a snad jenom díky fanfrpálu dokázala polevit a nezadat studentům další haldu domácích úkolů. Sama hned na počátku studia vysvětlí, že přeměňování je velmi náročný druh magie, načež v Harryho první hodině přeměnila svůj psací stůl v prase a zpět, aby nadšení studentů spražila tím, že jim zadá úkol přeměnit cirku v jehlu, což se většině z nich samozřejmě nepodaří. Když nad tím tak přemýšlím, tohle vlastně dokáže člověka odradit. Další hodiny vám ale určitě přidají motivaci věnovat se přeměňování důkladně. Kromě nekonečného množství přeměn předmětů, nábytku, ptáku, myší, dalších zvířat a tak dále, vám profesorka bude demonstrovat i svou přeměnu v kočku, tedy umění zvěromagie. A obecně vás v oboru přeměňování dokáže naučit téměř všechno. Kromě toho se ale studentům dokáže věnovat i mimo své hodiny. Mohou s ní probrat svůj budoucí školní postup nebo problémy, které postihly. A to především teda studenti Nebelvíru. Minerva toho škole obětovala opravdu hodně a není divu, že nakonec usedla i na křeslo ředitelky.
Já doufám, že se vám můj výběr 7 nejlepších bradavických profesorů líbil a pokud ano, můžete tady tomu videu dát like a případně i odběr, pokud chcete sledovat další podobná videa o světě čar a kouzel. Rozhodně mi taky můžete napsat do komentářů, jaká by byla vaše magická sedmička s tímto názvem. Stejně tak mi můžete napsat, jaký další žebříček byste chtěli ode mě vidět v dalším díle magické sedmičky a já budu taky samozřejmě rád, když se u nějaké další společně setkáme.